Tenhle ta arena asi nebude vůbec jednoduchá. Ostatně to není žádná, kromě týdle. I když ta vlastně taky ne. Tady si člověk nevybere. No tak jdeme na to. Aspoň, že to není Černoch. Tenhle mi zase bude obcházet štít, už to vidím. Jo, jo, no to je zajímavý začátek. Samá mana. To by mohlo být docela zatím dobrý. Že bych netrpěl nedostatkem many. Vyložím si tady ten lízač dalších karet. Takže bych měl mít dostatek karet, dostatek many. Zatím bych řekl, že je to dobrý. No, ničič hezky. A podíváme se, co tam máme dál. Štíteček, takový sice dobře. Redukuje za jedna aspoň, jo. Když už neobrací útok. No. Aj. Tak hezky se to rozjelo. Proč se to musí vždycky zkazit? Já to nechápu. Tak než mi tohle zabije, tak mu zničím aspoň. Nebo že bych mu zničil manu. Zničím mu tohleto. A pak můžu začít zase chcípat. Ohle. On mi zničil něco jiného. Jsem myslel, že je chytřejší, teda tak já si ještě takhle zaničím, no. Tak, teď už mi to zničí. Vlastně, dej mu ještě plus 5. Nic, jo. Nějaká divná taktika tohleto. A já nemám co ničit. Ne, že by mi to vadilo. Tak. Mám dva hýly. No, to muselo přijít. Co má on? A ty blbouny. Ještě mi ho sejme. Všechno mi znič, to víš, že jo? Nespravedlivá karta, tohleto. A nechápu, jak to tam vůbec můžou dát. Prostě si vyloží kartu za nula. Za 4 many, aspoň tohle. No. On má upgrade. Pust mě. A může si vesele ničit permanenty. Co já tady? Nic. Musím přece nějak vyhrát ještě. S těmahle kartama. Dva hýly a dva hýly. A ještě mě vysaje. No. A ještě s tím mi to tolik nevadí, že mám hodně man. Krást. Mohl bych krást. Nemám co. To je situace tohleto. A co on na mě zkouší? On taky nic nemá. Mana. Tady ty blbouny. Já už mám polovinu. Ale mě to nevadí. Jestli mi bude obcházet štít. No. Zatím ho nevyložím. Uvidíme. Ježíš, ten je trapnej. Takže štít nemusím vykládat vůbec. Tenhle mi naštěstí nezničí. Ten nemůže cílit. A kdybych tam šoupnul tenhle, tak mi ho necíme. Že bych mu ukradl manu, to je úplná blbost. Nic. Mi bude ničit many. 3-4 many mi zničí. Jednou kartou, že jo. Proč ne? A moment. Teď si to můžu enchantnout. A on mi to nebude moc cílit. Což by bylo za prvý dobrý, ale za druhý by se mohlo stát, že on si ho tím pádem ušetří. Že mu nechcípne. A až já si něco vyložím sem nebo sem, co budu chtít, tak on mě to zničí, protože mu to přežije. Si asi nechám ničit ty many. Já jich mám už tady dost nagenerovaných, takže ať mi je vesele ničí, hlavně ať mu to chcípne. Abych se potřeboval nějak healit něčím. Automaticky.
Vraceč do ruky. Když ho tam vyložím, tak mě ho zničí, ale já už potřebuji něco, už nemám místo. Nebo že bych něco zahodil. Já mám samý věci, co nechci zahodit. Čemu mi je tohle? Abych mu vracel věci do ruky. No, to by mi docela pomohlo. Tak to ne, to tam ty dávat nebudu. Už se mi v hlavě rodí plán. Hoho. Ale nejdřív. Tak použiju tady ten malý jíl. Plus 17, no. Jdem dál. Potřebuji být tak, abych cíp. No, klidně si mě vysávej. Cože? Pojzny ne, to se mi nelíbí. Zničit. Tak, žádný pojzny. Teď. Začnu můj ďábelský plán. Vyložil jsem tenhle ksindlík. A teď jdeme dál. Ještě jsem mohl něco udělat. Ještě jsem si ho mohl enchantnout. Aby mi ho nezrušil náhodou, kdyby se něco stalo. Takže já si ho takhle enchantnu. Tak. Potom mě... ještě nemám druhou část mýho plánu. Potřebuji ještě jednu kartu kopíráka. No, tak si zatím vyložím třeba tady ten lízač. Už má jenom 10 karet. To vypadá na výhru. A může na mě zkoušet tyhle vykládat, jak chce. Mně už to teďka nevadí. Protože já vyložím žrouta. Podívám se na další kartu. Zase zlodějina. A tuhle mu vrátím do ruky. No. Ale teď bych... Ne. Teď bych potřeboval kopírák. Kopíráku pojď sem. Tak, správně. No a teď... Co pak uděláme? Něco... Ne, teďka ještě neuděláme nic. Teďka jdeme dál. A teď teprve jsem připravený na můj ďábelský plán. Co on to tam zkouší tady s tím? Já se radši takhle hýlnu. Aby mě něco nepřekvapilo. Potom si vyložím manu a teď ďábelský plán. Ještě ne. Ještě si kouknu, co mám dál. Další kopírák vyložím. Dobře. A teď ďábelský plán. Vrátím mu do ruky žrouta a skopíruju si ho a vyložím ho. Tak. A teď ho požeru. Hele, moc si ho tady nebůstí, já ti ho stejně za chvíli vrátím do ruky a budeš mít zase nula. Pandemonium, no podívejme se. Tak co on tam má na mě připravený? Toho humusáka. Mám vůbec vykládat? Si užeru 3 hnědý many, který chci na heal. Ale jo. Potom, že bych hodil pandemonium teď. Asi ho hodím, ať je sranda. No, trošku mu to prořídlo a prořídne mu to ještě víc. Ale až jindy, protože... Ale jo, takhle sežeru tohodle. Tenhle ten chcípne od našeho útoku. A tamhle toho mu vrátím do ruky, protože ho chci. Takže si ho takhle skupčím. Tak. A budu si ho tady boostit já. A ještě se podívám na další kartu, protože mám dost karet. Mana. Je to vyhraný. Střílet by do mě chtěl... Takže on mi říká, že já si nebudu žrát, jo. Jenže já si žrát budu. Si vrátím tohodle mýho, který ho mi zranil do ruky. Pak si ho rovnou vemu znova. A zase ho vyložím. A už má zase 5. Tohle ještě takhle vyhrabu ze země, aby měl 8 útok. Tohle nabustím. A skopčím si, co má on. Zase tyhle mrchy. Já je nechci. Ale dobře, no, tak si je vemu. Když už, tak pořádně. Au.
8 karet a začíná chcípat, takže já bych se toho nebál. Vyhrabuje, to bude velký útok, sežeru mu, nesežeru mu nic. Já nemám nažraní. A co má on? Modrý. Zajímavé. Tak si je vemem. A moje vlastní karta střílení. Že bych si sežral vlastního? Si sežeru vlastního tady toho jednoho. Tak a už mám 6 a příště už budu zlej. No, žije nějak dlouho na to, že jsem myslel, že ho sejmu rychlejš teda. A ještě si dovoluje. Takže někoho voholím. Voholím boostera. Už si neumím. Ale jsem nemusel dělat. Teď já ho teď sežeru. Tak já sežeru tohle, ten má větší útok. Tak. Tohle si nabustím. Do ruky mu nic nevrátím. To bych... Ale mohl bych. On stejně chcípne dřív. Na životnost než na to. Že by mu došly karty. Tady si ještě takhle hýlnu, nehýlnu. Má moc karet. Ukradnu mu tady manu. Co má on? Ale autohýly, ty se mi hoděj. Kolik to hýluje? 4 za kolo. 4 za kolo. Tohle budou další hýly. Hele, já ještě to dojedu s plnou životností, ne? To bych si mohl dát nějaký lepší štít, třeba tenhle, aby do mě vůbec nezobal. On mi voholil žrouta. A já nemám na 12 bílejch. Já se nehýlnu do max. Nevadí. Tak já ho voholím taky. Já voholím tohle taky žrouta. Žrout za žrout. Já ho pustit nebudu, ale on asi stejně chcípne. Protože ho dodělá moje zbraň. A já se nestihnu hýlnout na max. No uvidíme. Manák a on má tuhle tu mrchu, tu nemůžu vyložit, tak mu zase ukradnu. Ne, počkat. Já se takhle hýlnu, to je za kolik? 24. No, uvidíme, jak to dopadne. A přežil to. Ale já stejně nebudu mít max životnosti. A ještě bych mohl dělat tohle. Ještě bych se mohl podívat, jestli nemá náhodou zelený heal. Ne, je to mana. A co má on? Taky manu, tak si vemu ještě jednou. 17 man. Nabustím se, voholím ho. Vrátím mu něco do ruky, aby měl radost. Ukradnu mu tohle. Heala. Vyložím si holítko, vyložím si střílení, vyložím si štít. Vyložím příšeru, vyložím štít, vyložím štít. Tak víc už toho udělat nemůžu. A je tu hej. No, nejsem Elemental Master. Tak si zatočíme. Jenom dvakrát. Nic, no. Jak to? Jo, třikrát, jo. Aha. Dobře. Tak ještě třikrát za sebou vyhrát a bude to v cajku.